Ahoj, rádi bychom vás pozvali na poslední letošní dvojzápas. Kromě nás totiž podpoříte i válkou sužovanou Ukrajinu. Přispějeme my, tak i chlapi, a výtěžek ze vstupného půjde prostřednictvím nadačního fondu volejbalového svazu, který se jmenuje Srdce nad sítí. A minimální vstupné je 100 korun, ale budeme rádi, když přispějete i více. Chlapi hrají od 16. A ženský potom 18:30 s Vítkem. Těšíme se na vás. Budeme se těšit.